Takže troška lidi, mé jméno je Anioli a já vás vítám u dalšího videa. Dneska je to další díl ze Survival Games a jsem tu s Mackem. Čau! Nebo najít správnou stranu. A vybrali jste sice teda hide and seek, ale budeme hrát Bedwars, protože to Mackovi jde. A já chci vyhrát prostě. Tak jo, takže zkusíme teda najít nějakou tu. Zkusíme, ale jak to nejde, nic není volný, co to je? To není možný, nic se proti nám všichni spíklí, můžu jít nahrávat Minecraft. Hej, zase jsem v 11, teďka to zkus to a teďka já budu držet číšť, aby mi to nevykoplo. Oh, můj bože! To není možný, jsme tady oba dva! Já jsem lekla, tak koukám do chatu, jestli tě to neodpojilo. Tady tak pojď do týmu těch modrý, ty jsou nejlepší, modrá je nejlepší. Okay. Všichni máme rádi modrou, jej. Co dáme? Dáme, necháme to volný, jo. Tak super. Je, tady je i parkour, to ne. No, tak jsem ho failnul. Tak prej to neumím. Jo, a ono se skáče sem, kade na ten žubí. A co máme za mapu? Je, antik. Ježíš Maria, to je Atlantik. Ta mapa vypadá pěkně, až na to, že půlku z ní nevidím, protože mám malou render distance, takže si to musím trošičku zvětšit, dobrý. Tyjo, mám čtyři... Kde je tady? Jo, tamhle je vesničan. Tak. Tyjo, a musíme já už mít dostavit... nějakou... Jakou máš taktiku? Nebo radši bys jí možná neměl říkat ve videu, co? No, ono je to jedno, že stejně všichni tohle, všichni ty taktiky znají, protože vždycky se to jde prostě dopředu a... Když to vyjde, tak neumřu a když to vyjde, tak umřeme všichni. Takže naopak, když to vyjde, tak neumřeme a když to nevyjde, tak umřeme všichni. Skoro těsně, no. Jako hele, moje taktika je vždycky do prostředka, pokud sice je tam všechny vymlátit a prostě mít goldy a je to. A zabít prostě všechny. Mm-hmm. Bylo by to super, ale tak snad se nám to povede dneska, budeme na to všichni šťastní. Vypíme zmrzlinu a pak budeme všichni obézní. Ach jo. To nikdo z nás nechce přeci. Tak. Oh shit. Já jsem se lekl, co to bylo, aha, oni už si zničili postele, aha. Oni už se ničí navzájem. Sám takový úplně divný, jako by hodně, jako by to někdo se střelil. Oh, ježiš, jde na nás, pozor. Fujky na něho, fujky, fuj, ty zlá... Zlá tekvíca. Tak, tekvíca zomrela. Tady oh shit, krásně. Tady nějaký týpek, jako s divnýma očima. Shit, oh shit, ne. Ten týpek mě chtěl zabít a místo toho spadl. Oh shit, oh shit, uh-huh. Oh shit. Taká plotýna mě chce zabít, ale prej ne, no. Dobrý, tak jsem mi zničil jednu postel, po něco. Pozor na nás, ne. Hlídat, oh, opada, čauky, ahoj. Čauky, ahoj. To je nějaký lehký, tyjo, dneska. To je nějaký lehký, mě vždycky všichni zabijou, dneska zabijím já je, co to je? Hej, ten týpek spadne, já si to, počkat, co? Ne, spadni. Máš divný oči, běž na oči, tak čau. Musíš si koupit brejle, abych dobře viděl. Nějak se to tam je. Macko Omega, byl jsem na streamu a jsem napsal Macko na autě super, nevím co řešíte, kidi. Aha. Okay. Ještě tak pamatovat si, kde to napsal a co tam napsal. Ej, já vůbec ne. Ježíš, já jsem se řekl, že na mě to zničil postel, ale to je nějaká taková... Ty, my jsme už jediný, jen co mají postel. Valická. No, dobrý. Hrajeme tady my, takže to je jasný. Já se jako divím, že dneska jako ještě žiju prostě. To je prostě nějaké to čudné. Hele, chceš nějaký goldy? Ne, v pohodě, já mám celkem ten dobrý meč. Tak já si koupím luk, protože ten je nejlepší. Ty máš, jestli si potřebuješ takovýhle věc. O, děkuji. Hej, jak ty se mi hodí, jo, ale docela. Jo. Jsi měl úplně na začátku. Ty máš kytík, ajaj. Já kytík neměl. Ne. Aha, ty jsi měl, jo, aha, to nebyl kit, ale to, no tamto. Ne, neměla prostě, jsi žádný kit. To právě jsi skoupila prostě ty věci. No. A já mám hlad, že já si potřebuji koupit nějaký dobrý dortíček. Ale tady dortíky nemají. Mají tady dortík, ale ten. Já mám nějaký malý render distance a stejně, mám asi přes 100 fps a stejně se mi to laguje. Já mám velký render distance, mám 300 fps a nelaguje se mi to. To bude nějaké čuty, to jsou nějaké cheaty. Nějaký cheatery tam, oni ti bez tak hackujou tohle, tvůj Minecraft, aby se ti sekal a tamhle ta paní jde pryč. Určitě tím. Tak jo, hele, dal mi někdo dva goldy. Jestli to je celkem rychlá hra, co?
No, tak dáme asi ještě jednu. Mickey Mickey Mc. Ta týčka se mi nelíbí. Ježiši Maria, on prostě nás chce zhodit a on spadne dolů sám. Ty jo, to je smutné. Oni tam mají místo tohle. Místo ledničky jsem chtěl říct, místo postele čestku. Tak jo, zelení jsou, tak ještě zbývá červený a zelený jeden. Jdu na červenýho. Okay, tak já zkusím najít toho zelenýho. Rada TVD. Ten má rád asi The Walking Dead, ten napsal to vznikně jako malinkatý a ne... Malinkatý, ale ne dvojitý. Dobrý, takže redi jsou taky pryč. Dobrý, jo, aha, tady to, že já jsem si myslel, že tě zabili a to je, že ty zabila jeho. Ježi, ty jsem ale spadla, ale fakt. Je, někdo udělal lucky block. Super, my jsme vyhráli. Aha, wow, dostal jsem 90 coinů. Já se to koupím zmrzlinu. Jo, bude zmrzka. To je takový velký prase. O můj bože, prasátko SK. Yeah. Čum na něho, na tyho velký oči. Yeah. A jak mu ten parkour nejde, tak pěkný. Tak ho to prčka čali. Ty to jednou dáš to. Pane bože. Vždycky skočí před tu tyčku, vždycky. A ne... Pane bože. O, jsme na Havaji, hele. Je, fakt. Hele, je tu nějaký kit? Není, ne? Ne, sakra, není. Jaký kit? A myslíš, že tady by byl kit, že? Já jsem to nikdy neskoušel. Jo, a já myslím, jako, že kit jako kid a ne... Ale se... Tak já už nestaním k lodičce, víš, jako by se ty mohli co nejrychleji oplout. Jo, já se vezmu tyčku a budu tě chránit tyčku. Budeš mě chránit před tou lodí, aby neutekl z té lodě. Hele, jako, budeme brzo do sopky, tak se bojím, aby nás to jako nerozbilo, ta sopka. Hele, já nechám, proč staví tady ty zábrany? Na co? Jdi doprostřed hned, ježišmarja. Aby nespadl, víš, jako, má rozbitou klávesnici. Tak musí si tam postavit zábrany, aby nespadl. Ne, a já to taky vlastně nechápu, proč oni tam vždycky stojí ty zábrany, když ještě nikdo nemá luk ani nic. A tak prostě nikdo po něm nemůže střelit. Tak jo, to je to k ničemu, no prostě. Ale já jsem to. Si místo bloku udělala jablíčka. Já mu to rozbiju. Já budu zlý, já budu. Mápo postavil klokny. No jo, no to ty nejseš, nekoukej na to ty nejseš. Že tady staví zábrany, aby se mu nikdo dostal do loďky. Ale nepomůže. A kdybyste někdy chtěli teda nás, nebo mě, nebo já nevím, koho to napadlo. Mě? Nebo tebe? No, že bychom natočili GTAčko. Tebe? Že ty jsi psala, co natáčí? Ježíš, on taky spadl! On dostal jeden blok a on místo toho, aby skočil, tak on prostě spadl. Je, prasátko! Prasátko, ahoj! Počkej, on nám to bere! Já jsem chtěl říct, že ahoj, já umím parkour, a skočil jsem do lávy. Čau. A čau, Ani. Že prasátko je v červených, tak prasátko nechám bejt. Já mu udělám tu radost a nechám ho bejt, aby si ten parkour ještě vyzkoušelo a půjdu místo toho na žlutý, na zelený. OK, tak ten zelený si mě ale vůbec nevšiml. Jsem kolem něho tak dobře proběhl, že si mě vůbec další si mě nevšímá, dobrý. Já potřebuju celkem čas pojít, aha, mě zabijou, ne? Druhý si mě taky nevšiml, počkat, oni jsou... Čau. Co to je, ale prostě, oni mě hitnou a až po sekundě to do mě prostě bouchne. Tak proč ne, že jo? Aspoň jsem mi zničil tu postel. Mhm. A můžu si ji připravit na další postel, víš, jako psychicky, abych jim prostě neudělal nějakou tu újmu na zdraví, prostě, že jim rozbiju tu postel. By to mrzelo strašně moc. Pak by brečeli a dali by nám dislike. A dislike my nechceme. Jo no, my chceme jenom lajky a odběry. A chceme i prasátko, čau prasátko. Už utíká prasátko, už utíká, ale tomu nepomůže. Jak prostě utíká s těma goldama v týdluce. A jak jsem ho teďka shodil. Ryby prasal, ježiš, tohle ten týpek má Aleš. Já jdu taky půjdu nejakoho. Tenhle ten týpek měl mečando a já jsem se ho lekl a zhodil jsem ho, tak ještě ne, tak nic no. Ale byl jsem blízko jako, byl jsem blízko. Teď nesmím umřít. Ahoj. Kde mají postel, kde mají postel? V tý chatce. Oni už jí mají zničenou. To si děláš sraně. Jako mu šla, se zelenej. Jo. Ty jsem ještě k tomu zničil já. Tak stane se. Ale aspoň si je zabila. Já jsem je nechal žít, víš, jako aby si hráli s prasátkem. A kde ten poslední, to je možná prasátko? Prasátko, ne, prasátko je v červených. Aha. Taky jsou vyzbrojení ty prasátka jedny. Odkopali si cestu! A
Ježíš Maria, a zelený mě zabil. On byl ve prostředku. Tak nic. Chudák se mi pomstil za to, že jsem mu zabil postel. A tomu už nepomůže. Že pak ho zabiju já. Ups. Standa má meč! Standa má meč, tyjo, tak to už je asi velký kluk. Ivoko, už to vidím, název je Standa má meč. Až uvidíš na tom videu, co se mi teď stalo. On, já jsem myslela, že dnes, já jsem toho zeleného prostě nechala proběhnout a on teď do mě mlátil. Já jsem myslela, že je s náma. Tak stane se. Já už jsem dělala dobrý věci. Kdo mi hodil lucky block? To není fér. Tak tak díky za lucky block. Je, co jsem Hej, neuvěříš, co jsem dostal z lucky blocku. Co? 12 glowstoneů. Ježíš, Standa po mně jde, pozor na Ježíš to. Ježíš Maria, Standa 007, ajaj. Já jdu za tebou, Stando, já tě s ním. Standa se bojí, Standovi chybí ruka. Sakra, mě to mají za to. Počkej, možná ne. Ne, musíme jít oba dva, já jsem neměla nic, až Zabil jsem Standu. Hej, počkej, jo, já už jim tě asi zabil. Počkej, vypadá to, že Standa umře za chvilku, pokud se mi to podaří. Oh shit, oni po mě jdou tři, no ale právě. Nemají nic, takže to bude jednodušší. Oni už nemají nic. Oh shit, oni po mě jdou s cílí luchem! OK, tak jsem umřel. Standa? Ale já jsem byl Ježíš, Standa mě taky zabil! Standa! A už naproti má jablíčka! Stando! Má jablíčka! Já tě seberu! Stando. A pak budeme brečet oba dva, protože jsou zhnilí. Ne, ne, oni mě chtějí zhodit, ale já zhodím je, protože jsem Standa. A tak, to je přiznání, jsem Standa. A kdo je Standa, už se nikdo nedozví. Hele, ty jsi zabil. Hele, já jdu po Standovi, Standa! Standa, umřeš! Standa! Standa tě zabije! Na Standovi. Jdu po nějakým... Ani to nedokážu přečíst, protože... Tak já ti standu nechám, on tady hraje. Jo. Ty jsi koupil meč, ani si mi nechci. No. A ještě se... ještě tě zabil. Já jsem se spawnula a znova spadla. Pane bože, to snad ne, Standa je vrah. Ne, že bysme nebyli my, ale tak Standa je větší, on nás zabil víckrát než my jeho. mám ten lucky block. Ale a teďka čekáme na prasátko. Prasátko, ne, to není prasátko, někdo jde k nám a není to prasátko, takže asi umí parkour. A nejde k nám, on se teďka obrátil, on má diamond match! A zabil mě. Proč já jsem odletěl dolů, co to je? Já jsem odletěl z ostrova. On má fakt diamond. Já jsem odletěl z ostrova, jak je Hitlerovo. To jsou nějaké zajímavé hacky, toto. To budou bys tak kill eura. Jojo. Ježiš, jak jsem ho zabila. To nechápu moc. Cheaty, to budou cheaty, bez tak cheaty, všichni dislike na cheaty. On má bez tak ten diamond match. Rychle, ne. Co to je zase? Ne, já už je mohla zabít. Nech mě bejt. Popo tě zabila. Kdyby aspoň prasátku že zabilo, ale ne, on popo. Ne, nech mě... Mr. Petty na mě skočil a pak jsem ho zhodil. Já už tam bylo u tý postele. Už byla u postele, tak počkej, tak na ně. Už blízko prostě, už jsem se tam kopala a prasátko přišlo. Cože? Já jsem ho odhodil a on skočil zpátky na ostrov, to je ale had. Hele, máme luk, ale nemám šíp. Já mám... Ne, oni mě zabijou, ne! Já mám půlku srdíčka. Já tady tomu hodím luk, ať se ho veme, protože já teď na ně chodím to. Jo, nevzal. Ani nemá šíp, já jsem si ho vzala, nemá šíp. Počkat, zabij ho. Ne, cože, ty jeden, cheaterku, spadni, riskupe. Yes, spadl, zhodil jsem ho svým bez tak nejlepším cheatem. Jmenuje se... A to je super, víš co, on měl diameč. Kolik tady stojí diameč? Aha, počkat, tak to nevzal. Z lucky bloku, ne? Jo, to je ten legendary. Aby jsme ho s tím zabili. Já jako vůbec nevím, jako na HZ-kách je diamond match, který si můžeš koupit právě, tak jsem nevěděl, jak je to tady. To asi byl hodně nasranej, co, když jsme ho zabili. Zamrzí trošičku. Ale tak nevadí, my mu to vrátíme. Prasátko má luk, no tak to je, víš kde. Cože? Tak to si máš srandu, ne? Tam přijdeš prostě a hned si spacifikovaný. Prase je na střeše! No právě. Sakra bože můj, ne!
A teďka nebo mě ten, co měl ten diamond meč. A zase jsem spadl z ostrovu. Já prostě se spoudu a najednou odletím z ostrovu, jako bys tam někdo prostě mě foukl. Jako by byl pírko. Hele, jako teď mi dal tady zase někdo lucky block, jo? Hele, podívej, tady máš dárek. Je! Yeah! To se z toho dostala, yeah! Super. Boom, co to je, co to udělá, boom? Boom? Aha, a já jsem čekal, někdo mi dal luk, ale nedal mi šíp, tak to nechci. Ne, já bych si ho nevzal, protože už vím, že bych zase umřel. Já jsem totiž teroristák, já umřu. Protože tady má někdo čestku někde. Jdou do nás! To je schovka! Počkej, jdou do nás, tak to já jdu všechny zhodit. A pak budete obviněni za cheaty. A dostanete ban od gamera. A vás bude hodně mrzet, jelikož máte originální Minecraft. Sakra, oni mě zhodili. Ježišmarja, ale oni fakt na nás jdou, to není už sranda, ne! To není sranda, ne? To už fakt není. Oni mě zhodili prostě a já se stal blocík. No čau, no pojď. No pojď, kamo. No nejdeš, no. Se bojíš, co, že bych tě zhodil, no. A dá tebe Anioli a ta tě zhodí. No. A pak od ní dostaneš, ty zlaď na video! Tam... Sakra. Tak jsi zabil, no tak teďka dostaneš dokonce dva dislajky. A hejt komentář k tomu. Jo, dělej na zase. Jo. High five, pojď. Spadl. Op, op. Hej. Tak to, pojďme napad, já si skočím k zeleným a zkusím vzít nějaký dobrý věci a třeba bychom se k ním mohli dostat. Mm-hmm. Nějakým jako ultra nejlepším cheatem ever. Budeme tudíž cheateři, budeme mít speed hack. A pak dostaneme taky bad, ale to nevadí, hlavně, že je zabijeme. Večer tady, ne, tady je červený, tady ten pompon. Ježiši Kriste, ty mi to všechno sežral, to není fér. Tlusté, ještě mi to všechno sežereš. Ty ovce, jak vystřelil. On měl ovce a on je začal klikat, když spadal dolů, chudák. Ty musíme alfa zabít. No, musíme, no, ale tak... No. To je zatím, to je ta věta, že jo? To základní věta, co se má říct a potom... Musíme, ale pak to... ale pak to udělat, to už je těžší, no. No, no. Hele, jako zase na druhou stranu, jednou se mi povedlo, když jsem byl prostě sám na mapě, bez věcí, bez goldu na gome, a šli proti mě dva, co měli ty nejlepší věci a neměli zničenou postel, já jsem uměl zničenou a zabil jsem je. Takže jako, nějaká šance tady bude. Že by mě nevidělo to prasátko, promiň, že vyskáču do řeči. No nevadí, a prase tě zabilo, a to je hlavní, prase chcípní na mor. A pak tě sníme, ha! Udáme si z něho porch čopáky. To by bylo dobré. Máš ráda vepřové? Počet vepřové. Počkat. Wait. Teďka jsem se trošku ztratil. Doha je, počkat. Sek. Vepřové je tohle, ne? Počkat, je to tohle, ne? Jo. Vepřové. Vepř jako vepř, ne? No jo, jestli si to popězí. Já jsem se trošičku ztratil v Matrixu, ale tak už zase zpátky jsem přišel. Tak jo, hele, mám luk a možná je půjdu zničit, tak fajn nekuk. Bude to... Slyšel jsem explozí! To prasátko vybouchlo na to, že jsem moc přežral. Hej, ale ty jsi měl na ně jít hned od začátku, vidíš teď, jak nás... Jo, no. Ale i tak... Šetřil si ho a vidíš, co, jak se ti to vrátilo. Tak a za tebou je ten hajzlík! Ne, mě nezhodíš do lávy! Dobře, tak zhodil, no. Kdyby šlo prasátko na střed. Ah, ježišmarja! Eventuálně bychom to mohli dát. Jenže prasátko nejde na střed, takže to bude o hodně těžší. Ty parcha! Taky tě zabil ten stejnej. Jenže... Mě zabil Popo. Já už jsem byla u té postele skoro a on tam nebylo prasátko, já bych je zničila. Názvem prasátka bude, že... Počkej, jak se to jmenovalo? Standa má meč a prasátko mě zabíjí, bez tak. Prasátko je svině. Což je doslova, že jo, prasátko je svině. Že jo, true takže... True story, bro, prasátko je hajzlík, on nás chce všechny zabít a... Tak mu dáme teda velkou kapku. Dostane od nás dislike, na video bude brečet. Ach jo. Budeme zlí, tak jo, já si vezmu tady gold tohle a půjdeme na něho. Jakože zničíme ho. Bude smutnej, bude brečet! A to nám je jedno. Dostal jsem zase z lucky bloku tyčku. Tyčku, jo? A tak to je dobrý. Lepší, kdybys dostala nic. No, to by bylo asi hodně divný. Kdyby tady byl moc lucky block, tak to bys, kdybys dostala prostě jako tu klec, na to vždycky umřeš. To by bylo, to už dostala trošičku jako smutný, no. No, to teda. Tak,
Prase tam postavilo nějakýho dinosaura, nebo co to je? Taková divná stavba. Tak se ho pokusíme zničit. Tak. Ježiši Kriste! Ty se tam udržela? Jo. Utíkej! Tak dobře, teďka jsem je jako šetřil, ale už je to... Co? Cože? Já do něj mátím mečem a on mě pičí prostě. Super. Počkej. Tak já už za chvilku uteču domů, už je tam rozpitvám. Ty mě hrozně zabije tou tyčkou, ale oni si takhle postavili k nám nahoru tohle, no. A jde na nás ten druhej. Výborně. Počkat, když je odlákám. Pozor, ne! Tak a Popo, teďka jsi to posral. Teďka jsme se všichni naštvali. Protože oni šli, víš co, já jsem šla na jednoho a on to druhej nějak obešel, že jsem ho neviděla, no. Teďka jsem naštvaný, oficiálně, a ty jdeš dolů, ty rýžová polívko, čau. Tady jde za mnou Mr. Peťák, tak Peťko, ty taky chcípni, prosím tě, jo, neštví nás a utíkej pryč. Dostaneš ode mě prostě dislike, jo. Na ksicht. Jak se snaží skočit sem? To ti nevíde. Udláme to stejně, tam bude prasátko slezina, tak... Oni. Máš, počkej, máš luk nebo ne? Ne. Tak já mám 4 goly, tak se běž koupit, já ti to takhle semka hodím. Tak běž ho koupit a můžeš snajpovat prasáta. Jo, víš co je dobrý, prase už sama nehraje. Prase se odpojilo. Okej. Okay. Prase je hajzlík! Hej, jeden náš jedničí, protože oni si ho nevšimli. Yes, dobře on, dobře Matesu, dobře ty. Teď už, a no. Wow. Ani jsem u toho nebyla ty, abych to natočila. Hej, to je škoda. Hop. Takže to bude pro tady to video všechno. Pokud se vám video líbilo, zanechte like, můžete ho sdílet nebo napsat komentář. Kanál Macka máte v popisu videa a to je teda všechno. Mějte se zase někdy příště na viděnou, tuška lidi. Ahoj!